krásný večer, milé kolegyně a vážení kolegové. Dovolte mi, abych vás přivítala u dalšího vysílání naživo, u našeho webináře. A mám velkou radost, že tentokrát je na pořadu téma účetnictví. A mám velkou radost, že tady mám vzácného hosta, Libora Vaška. Libore, vítej. Dobrý večer. Děkuji za pozvání. O Liborovi já prozradím to, že samozřejmě vím, že jsi předseda komory certifikovaných účetní, aby z náhodou byl prezident, aby tě třeba, já nevím, jak je to pomenovali, takže předseda komory certifikovaných účetní, odtud tě určitě vlastně jakoby znám a já tě znám velmi dobře. V roce 2019 jsme spolu strávili hodně času, protože můžeme prozradit, že pracujeme spolu už rok na dvou návrzích interpretací, které se týkají kurzových rozdílů. A určitě se o nich dozvíte v letošním roce a já mám velikou radost, že jsi vůbec do toho se mnou šel, protože já jsem problematiku kurzových rozdílů v českém účetnictví měla dlouho v hlavě. Ale my se dneska nechceme věnovat kurzovým rozdílům, my to máme trochu jako pozvánku, ale nejen to, na Účetní akademii roku 2020, kterou jsem otevřela vlastně včera. A můžu říct, že vás, kteří to znáte, tak víte, že vlastně tady u nás v Bohuňovicích ten offline kurz, to znamená, že k nám přijedete, má maximálně 25 lidí. A prosím vás pěkně, máme tady už posledních 8 místeček. Takže pokud byste chtěli být u toho s námi, tak se prosím vás zaregistrujte, protože ta místa se velmi, velmi rychle zaplní. Co je překvapením? Překvapením je to, že letos tomu dostanete online zdarma. To znamená, když přijdete fyzicky, tak získáte online. A co je na tom hodně, hodně prima? A proč tady vlastně mám Libora? Protože Libor v tom bude se mnou. Takže zaprvé tady máme vzácného hosta, tady budeme být na tomhle kurzu a to je děkan Láďa Mejzlík. Já mu za to moc děkuju. A moc se těším na to, že ta moje témata, která bych si na jedné straně chtěla odpřednášet hodně sama, prostě bude říkat někdo jiný. Jo. Takže na to se moc těším. Máme tady Alici Šrámkovou, které taky svěřuji moje témata. A moc se na to těším. Myslím, že to bude zajímavé i velmi pro vás. A tady s Liborem, který mu moc děkuju za to, že přijal to pozvání na dva dny tady na tenhle ten kurz. Myslím, že je to až někdy v závěru, že jo? Úplně na konci. A na konci bude to 7 bloků. Ano, třešnička na dortu. Tak vlastně tady je téma, které vlastně já vůbec jakoby nepřednáším. A to je téma konsolidací a téma IFRS. A tady tuhle ochutnávku jsem právě chtěla vám přinést. Abyste věděli, že něco takového taky vlastně jakoby máme v tom účetnictví. Za sebe jenom řeknu, že co se týká konsolidací, tak jsem dělala velkou konsolidaci jedné účetní jednotky, která měla sídlo na Jižní Moravě. Teďko před chvilkou jsem to vyprávěla Liborovi a měla několik dcer. Takže mám ty praktické zkušenosti, ale rozhodně byste ode mě neslyšeli přednášku na konsolidaci. Takže tu právě uslyšíte tady na tomhletom kurzu a tady dneska máte ochutnávku. A co se týká IFRS, tak tam je to tak, že vlastně jednoznačně dlouhodobě vidím, že všechny interpretace, které se připravují, konec konců i v koncepčním rámci, který jsme měli možnost nedávno připomínkovat, tak je tam prostě jasná stopa, spíš směr, že jdeme tou cestou IFRS. Nebo se díváme, jak to tam je, já si troufnu říct, že jdeme. Jo, tak rozhodně. Rozhodně. A řekli jsme společně, že jako proč tvořit něco nového, když je tady vhodná inspirace. Ano, přesně tak. Takže můžete psát dotazy, vyjádřím se i jiným věcem, nějaké dotazy už tam máme. A já předám vlastně slovo Liborovi, který začne vám povídat o konsolidaci. Já bych to vzala z mého pohledu, tak vlastně mě by zajímalo, když máte teda nějaké ty dceřiné společnosti, budu to brát teda, že vy byste měli konsolidaci jako účetní jednotka, tak kdy vlastně se mi může stát, že budu mít tu povinnost konsolidovat. Jenom vám ještě řeknu, že Libor tady dal obrovské prezentace a berte to jako ochutnávku toho, že na některých stránkách vám bude něco vysvětlovat, ale tady tyto prezentace pak budou v dispozici až na tom fyzickém semináři nebo na tom online. Mm-hmm. Takže moc za ně děkujeme, jich snad 3 nebo 4, no prostě mraky. Takže já ti předávám slovo. Jo. Téma konsolidace. Ok, děkuji moc. Berte to opravdu jako ochutnávku, protože konsolidace, když je přenáším na komoře auditorům před zkouškama, tak jsou to 3 dny v zásadě. Od rána do večera. A my jsme tohle to začali, budeme tady mít jeden den na konsolidace, jeden den na IFRS. A Pěva říká, pojďme to tady nakousnout.